Ahoj děti, podíváme se na stranu 14, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Prohlédnu si ty obrázky, vidím nějaké katalogy, hotel Panorama, hotel Paříž, hotel Prezident. Já si ty hotely vypíšu, abych měl takový stručný zápis. Takže hotel Panorama, napíšu jenom Panorama, pa, no. Ra. Má hotel Paříž, zapíši Paříž. Pa. A ještě hotel Prezident, zapíši Prezident. Pre. Zi. -dent. Tak, vezmu si pravítko. Pěkně přiskočilo. Potrhnu. No a. Budu dopisovat informace osoba, noc, 860 korun. Co to znamená? Víte to někdo? Tak pomůžu. Jedna osoba zaplatí za jednu noc 860 korun, a to je velice důležitá informace, kterou si zapíši. No, od hotelu Paříž a hotelu Prezident o tom, kolik tu osobu stojí ubytování. Na jednu noc není, třeba se to dozvíme ve slovních úlohách. Takže Ačko, co tady je? Ubytování na jednu noc v hotelu Paříž je o 20 korun dražší než v hotelu Panorama. Kolik stojí ubytování v hotelu Panorama? O 20 korun dražší. Co to je? Více nebo méně? Samozřejmě. O 20 korun, když dražší, tak více. A ještě si to napíšeme takhle, aby jsme věděli, že než v hotelu Panorama. Tak, 860, to je cena v hotelu Panorama. O 20 více budeme přičítat. 20, 860 plus 20 rovná se hm? 880. Takže můžeme odpovědět, že jedna osoba za jednu noc v hotelu. Paříž zaplatí 880 korun. Tak a podívám se na odpověď celou větou. Ubytování v hotelu Paříž na jednu noc stojí 880 korun. To vy napíšete, když budete tohle tu úlohu počítat do sešitu. My, aby jsme to měli rychleji, tak to uděláme jenom takhle. Bčko to by se asi mělo zabývat hotelem Prezident, protože to ještě nevíme. Takže ubytování na jednu noc hotelu Prezident je o 30 korun levnější než v hotelu Paříž. Kolik stojí ubytování v hotelu Prezident? Takže o 30 korun a teďka levnější. Takže levnější to znamená méně méně a teď než hotelu, jo, než hotelu Paříž. Takže takhle. Takže ubíráme od 80, 80 korun. 880 minus 30, už to máte spočítaný, že jo, to je lehký příklad. 850 a my můžeme říct, že v hotelu prezident jedna osoba za jednu noc, zaplatí 850 korun. Odpověď celou větou. Ano, máme to tady také. Tak a jdeme na C. Kolik korun bude stát ubytování v jednotlivých hotelích, když každý hotel poskytne slevu 40 korun? Aha, tak tohle to nevyřeším tady do řádku, ale tady si udělám takový sloupeček. Sleva 40 korun, to znamená minus 40 korun u každého. Takže 860 minus 40 rovná se 820 korun. 880 minus 40, to je 800. 40 korun, 850 korun minus 40 korun, to se rovná 810 korun. Takže tady jsem to vyřešil takovou, takovým protažením tabulky. Máme to dobře? Podíváme se na odpovědi celou větou, posuneme si to. 820, Paříž 840, Panorama 810, výborně. Takže fajn co dál, vytvořte další úkoly, no tak můžete porovnávat, kde je to nejlevnější, nejdražší, no a můžete poskytovat nějaké slevy v jednotlivých hotelech, anebo co, zahrajete si na hoteliéry, každý si stanovíte cenu, no a můžete porovnávat, zdražovat, zlevňovat, jak se vám zlíbí.